Vítej, přátelé jesenických návratů. Dnes tu máme něco pro milovníky zimní turistiky. Uvažovali jsme, jakou trasu natočit, a jelikož jsme pracovně strávili několik dní na Červenohorském sedle, bylo brzy rozhodnuto. Dnešní trasa bude startovat na sedle, dále po Červené směr Bílý sloup, Vřesová studánka, Červená hora a zakončíme ji u Kamenného okna. Na této trase se zastavíme u památníku obětem hor. Povšimněte si, že značení pro běžkaře má jinou barvu a navazuje na jesenickou magistrálu, kterou jsme již zmiňovali na trase Skřítek, Ztracené kameny. My jdeme pěšky, ale sněžnice máme pro jistotu sebou. Okolo chaty Jesenka pokračujeme ke křížení s Lyžařským svahem. První metry vás povedou po jižní straně Lyžařských svahů. Zatím je tu klid, ale víte, že neštěstí nechodí po horách, ale po lidech. Taková srážka s rozjetým lyžařem nemusí skončit dobře. Přecházíme svah a dostáváme se na běžkařskou magistrálu, která nás dovede třeba až na Šerák. Blížíme se k památníku obětem hor. Je dobré se tu zamyslet, že život a smrt jsou dvě cesty, ale pouze po jedné se dostanete domů. Níže je umístěn památník leteckého neštěstí. Pietní místo je sevřeno v náručí skal a tak se stišíme i my. Postupujeme dále lesní cestou, která se naštěstí neboří. Samozřejmě, že nešlapeme po běžeckých tratích. Je tu také upozornění na závoru, to platí zejména v létě pro cyklisty. Pomalu stoupáme po zmrzlém sněhu a zahříváme se na provozní teplotu. Stále platí, že směr nám udává červená. V této části trasy nejsou výhledy, ale i les má své kouzlo. A co se týká místní fauny, tak zatím ani veverka. Začínáme konečně potkávat zimní turisty. Sněžnice a snowboard. Dobrá kombinace tam, kde není vlek. Tam, kde stojí turista, je zkratka. Ale my půjdeme mírně doleva ve směru trasy. Les ustupuje a naplno se nám ukazuje krása jeseníků. Je vidět severní svah Červenohorského sedla a raní lyžaři. Pohled do údolí na lyžařské svahy z areálu Kouty a obec Loučná nad Desnou. Když pořádně zaostříte, tak dohlédnete až na úrodnou Hanou. Ten uříznutý kopec na horizontu nevytvořila příroda, ale stavbaři. Je to místní přečerpávačka Dlouhé stráně, jeden z divů světa. Kdo má dalekohled, uvidí až na město Šumperk. Bílá stopa čeká na první běžkaře. Jako by byla vylisovaná z polystyrénu. Blížíme se k místu našeho prvního zastavení. Za infocedulí je pak místo, kde se vám otevře celý areál Červenohorského sedla. A zde je vyústění zkratky, na kterou jsme vás upozornili. Od roku 1853 byl na sedle první zájezdní hostinec, což formani velmi přivítali. A víte, že první ski, tedy lyže, se v Jeseníkách objevily již roku 1887? Po Červené nás trasa vede dál na dnešní nejvyšší bod Červenou horu do výšky 1337 metrů nad mořem. Vrcholový hřbet je téměř kilometr dlouhý. Máme se na co těšit, tak pokračujeme. Asi turisté, co vyrazili už hodně brzy. Po vzájemných pozdravech nás naplňuje dobrá nálada.
Zastřešené místo na trase se vždy hodí. Nezapomínejte, že okolo vás je chráněná přírodní rezervace. To znamená, že mimo vyznačené trasy to raději nezkoušejte. Díky. Dnes je opravdu krásný den. Za moment se nám les rozestoupí a otevřou se krásné výhledy. Jsou sice trochu mraky, ale to nám náladu nepokazí a myslím, že ani těmto turistkám. Mají dobré vybavení do hor, bravo. Běžkařská stopa nese nejvyšší známku kvality. Blížíme se k druhému značenému místu na trase. Je to poslední značení před Vřesovou studánkou. Nečekali jsme, že v těchto výškách bude teplo jako u moře. A tak se přizpůsobíme na lehčí variantu oblečení. Místo se plní turisty a taky jejich mazlíčky. Ten snad nekouše. A je tady ještě jeden. Trochu pokecáme a popřejeme hezký den. My se ještě zdržíme a mrkneme na info. Je tu docela hodně otazníků. Třeba kam zmizely bílé sloupy, nebo kdo pomaloval hory. Něco málo vám prozradíme. Dříve se v Jeseníkách turistické značky objevovaly na bílých sloupech. Na místě, kde nyní stojíte, bílý ukazatel přetrval. Proto se druhé značené místo jmenuje Bílý sloup a je v nadmořské výšce 1227 metrů. Běžkaři mají docela dobré vychytávky. Při našich putováních potkáváme zajímavé a ochotné turisty a tak vám můžeme zprostředkovat například radu, jak použít sněžnice. Možná je to pro některé z vás úsměvné, ale kdo z vás je už použil? Jen prosím, při putování mimo vyznačené trasy dodržujte pravidla chráněné krajinné oblasti Jeseníky a horské služby. Po otočením kamery se nám ukazuje praděd, přečerpávací elektrárna a běžkařská trasa. Také se nám objevuje část ski areálu Kouty a údolí Loučné. Pánové, prosím, nešlapat do stopy. Kolega Martin připravuje foto do archivu jesenických návratů. Zaměřuje se na ski areál Červenohorské sedlo. Na horizontu se nám ukazuje vrchol hory Voska, který je ve výšce 1377 metrů nad mořem a jsou na něm 7 metrů vysoké svorové skály. Tuto horu dnes uvidíme často. Další dominanta, která je na obzoru, je Keprník s výškou 1423 metrů nad mořem. Vychutnejte si společně s námi pohledy do okolí a všimněte si, jak jsou Jeseníky strmé. Za místo, které teď uvidíte, vděčíme lovci, který pronásledoval zraněného jelena. Ten se napil ze studánky a uzdravil se. Později, když onemocnil sám lovec, vzpomněl si na jelena a loknul si také. Co myslíte, pomohlo mu to? Dorazte sem a dozvíte se víc. Kamenná kaple, která zastřešuje životadárnou vodu, zde byla vystavěna v roce 1927. Uděláme malý průzkum kamenné kaple. Je otevřená pro turisty, to je dobré vědět, když vás překvapí špatné počasí. Uvnitř je místo, kde se můžete napít, odpočinout si a schovat se. Je tu také možnost přenocovat v horním patře, ale určitě se dnes netopí. Voska vás bude přes mříže stále sledovat. Jsme ve výšce 1290 metrů nad mořem u Vřesové studánky. Příští stanice Červená hora. Vracíme se ještě k našemu lovci
a zjišťujeme, že to byl lesník Franz. Na dobové fotografii je vidět, jaké to zde dříve bylo. Čas je zkrátka neúprosný. Představte si, že tu byl dokonce hostinec. Směrové cedule a možné trasy dalšího putování. U kříže stával kostelík, který však roku 1946 zhořel. Okolo kříže postupujeme dále k Červené hoře. Je to asi 500 metrů. Nádherná krajina, která nám bere dech. Všimněte si dřevěných kůlů, které vám můžou při mlze zachránit život. A dohání nás běžkaři. Paprsky slunce dopadají plnou silou na vrchol Červené hory. Za tímto hřebenem je vidět panorama okresního města Jeseník. Jenom malá změna. Od Vřesovky jdeme po zelené. Praděd je o něco výše, asi o 179 metrů. Že tu dnes potkáme tolik pejsků, jsme nečekali. No tak počkejte na mě, já mám malé nohy. Ten, kdo nemá rád třináctku, raději ať se teď nekouká. 1313 metrů nad mořem. Podíváme se na informace na směrovkách a trasu dotáhneme až ke kamennému oknu. Pohled na údolí Jesenicka s okresním městem Jeseník. A jelikož jsme na hřebenu, tak pohledem na druhou stranu vidíme ski areál Červenohorské sedlo. A pro změnu německý ovčák. Dozvěděli jsme se také jméno této fenky. Tak Chucky ráda pomáhá při stavbě dřevěných kůlů. Ale panička musí použít lest, jinak půjde s kůlem až na šerák. Na horizontu se otevírá moře. Pár set metrů dále se nachází kamenné okno. Pěkné místo pro zajímavou fotku. Je zde krásně vidět na Jesenicko a nedaleko je sněžná kotlina. Zajímavý skalní útvar. Pozor, někdo jede. Sjezd chce trochu cviku, ale snad to zvládne. Při našem putování většinou představujeme cestu tam, ale dnes to bude také zpět, protože se tu odehrálo spoustu zajímavých setkání. Dnes tuto trasu zvolilo spoustu turistů i běžkařů, stoupajících k vrcholu. Někteří mají zajímavé náčiní, jakési boty na botech. No to je něco. Na sedle už je vše v plném proudu a milovníci zimních sportů si užívají krásný den. Není to nádhera. Jeseníky vás dokáží taky pěkně rozpálit. Jak to jenom pojmenovat?
Ani se nedivíme, že okolní trasy lákají tolik lidí a nejen jich. Naše hory jsou totiž ideálním místem pro výcvik záchranářských psů. Jak rádi máme tahle krásná stvoření, která nás obohacují celý život. Záchranářský pes musí být kontaktní, přátelský a hlavně musí mít rád lidi. Když je nebude mít rád, nebude je ani hledat. Základem hledání na ploše je takzvané revírování. Psovod při něm svého čtyřnohého svěřence vysílá z jedné strany na druhou. Dnešní putování ukončíme pohledem na zimní radovánky na Červenohorském sedle. Také nám vyhládlo, tak využijeme lákavé nabídky na něco k zakousnutí a budeme se těšit na další společný výlet. Sportu zdar, ahoj!